To bylo dobrý, to bylo v pohodě, hej, dneska hlavně nesmíme mít žádný stres, protože stres pro nás není dobrá věc, protože stres nám zkracuje život, a my potřebujeme, aby byl život ještě další, a ne, aby byl věčný, protože věčný život, ten by byl depresivní, stejně to jednou musí skončit, ale to je jedno. Měl jsem dost času na to, abych se s tím smířil doteď a ještě dost času mít budu a vím, že za svým osudem budu. Jenže osud, co to znamená? Kdo to ví, kdo mi na to odpoví? Asi nikdo, ani Ježíš, ani Buddha, nikdo to neví. A tak se prodírám tímhletím životem a vím, že to bude všechno OK. Tenhle život zatím nebyl až tak dlouhej. A čas, že prej je relativní pojem. Mám dojem, že dneska je mi to fuk. Je tady celkem krásný hluk. Já jsem ten kluk, není zlej. Já jsem OK. A moje škola byla stará škola, protože vím, že old school je celkem true school. A dneska je to celý prdeli. A vidíme v televizi spoustu lidí, kteří si celkem špatným směrem ujeli. Všechny tyhle repusy a lidi, kteří si dlouhou dobu serou do pusy, budou za chvilku pryč a bude zase krásná hudba, ale dnešní děti už budou mít jiný styly, na kterých my zase večer nebudeme, protože se nám nebudou líbit. Jenže to je evoluce, co to vlastně znamená. Lidi se ptají a neví, že jsme všichni vznikli z opic. Je to tak jednoduchý a krásný, je to taková jednoduchá rovnice, že všichni lidi se vyvinuli z jedné opice. Hej, Eva, byli černoši, kdo to ví, tak ten ví, že země je kulatá a že nemá cenu mezi sebou stavět ploty. Mezi sebou stavět ploty a zdi. Některý lidi říkali, že ví, že prej tlumočí slovo boží, ale já jim nevěřím, protože mám svou vlastní mysl, kterou nespronevěřím. Já jsem ten, kdo má svou vlastní víru, někde daleko ve vesmíru. Každý večer koukám do hvězd, je to jako jeden velký rozjezd. Nekonečný myšlenky nechat plynout jako barvy na zdi. Házet a sázet jako grafity, jo, to jsou pro mě rarity. A spoustu věcí, na kterých jsem vyrůstal, byly jenom důkazem, že tímhle odkazem naší generace bude to, co se tady na dnešní akci najde. Hej, je to OK, večer dlouhej, není to takovej ten pouhej večer, na který jen tak zapomeneš. Dneska se to zaznamená, je tady kamera, hej, tahle akce je fakt dobrá, hej, kdo ví, že to tak je. Odvedne ruce, hej, hands up, všichni ruce nahoru a víme, že tady všichni žijeme a bavíme se velice dobře. A nebe přes den svítí modře a večer zase na nás svítí hvězdy. A říkají nám něco, kdo ví, kdo z nich chce luštit, je o to, kdo tomu věří, protože ten, kdo věří, že se mu jeho štěstí splní, tak se to tak stane asi. A ten, kdo je negativní, žije svůj špatný sen. Ne, to není dobrý. Lidi, co jsou moudrý, to už dávno ví. Spoustu lidí se mě někdy snažilo vyprovokovat a chtěli, abych se prej chtěl někde mlátit. Ne, na to nejsem. Já jsem ten, kdo zachovává hladnou hlavu, i když každý den nejím zdravou stravu. To je jedno. Stejně nikdo neví, jestli život je jenom jednou, anebo jestli až umřu, tak se někam reinkarnuju, třeba do nějakého zvířete a budu běhat jako starý naši předci v přírodě, možná žít v jeskyni, takový lidi tady před náma byli. Kdo to ví, kdo má určitý znalosti, tak by měl získat dost radosti na to, aby udělal svět lepší a větším a krásnějším, protože já vím,
že dobrý lidi tady byli vždycky, ale ne vždycky se dostali ke slovu. Spíš jsme takový lidi zabili, dobrý lidi tady vždycky byli a toho věděli a my jsme je zabili. Hej, tyhle dnešní lidi, to je špatný, protože některý z nich chcou řešit jenom business. Chápu, že chcou řešit, ale peníze zdaleka nejsou všechno. Zdaleka nejsou všechno, tak kdo to ví má navrch. Hej, tahle hudba, to je krása, není to žádný podvrh.